jsem Martin a my tam asi do Etovera. Pokud byste chtěli dát takový menší informačky, tak mi dejte like na můj komentář, který je pod popiskem videa. A abych se vrátil k věci, stanice Jaroměř, všechno z názvu, je mé vlastně první stanice nebo město. Nemám stativ. A vlastně to úplně pro mě trošku větší město. Protože v Jaroměři jsem natáčel, ale prostě nějak se to nesehrálo a nemám tam něco natočený, nebo mám něco natočeného, ale už nevím, kde to mám, to je jedno. Takže já doufám, že se na to video bude líbit, jakýkoliv připomínky ve videu, nebo nějak prostě k videu mi napište do komentářů a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj. Motoroměřství číslo 1266, společnost České dráhy. Ze směru Pardubice, hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 3 vpravo. Vlak dále pokračuje ve směru Dvůr Králové nad Labem, Stará Paka, Semily, Železný Brod, Malá Skála, Durno, Rychnov u Jablonce nad Nisou a Liberec, pravidelný odjezd, 15:45. Žádáme testující, aby nevstupovali do kolejí před zastavením vlaku. To má nový? Motorový rychlík číslo 1266, společnost České dráhy, ze směru Pardubice, hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 3 vpravo. Vlak dále pokračuje ve směru Dvůr Králové nad Labem, Stará Paka, Semily, Železný Brod, Malá Skála, Durno, Rychnov u Jablonce nad Nisou a Liberec, pravidelný odjezd, 15:45. Žádáme testující, aby nevstupovali do kolej před zastavením vlaku. To má nový? Musím se takhle skrčit. Víte, ona mě jde dopředu, já tu levou kotičku. Stanice Jaroměř, rychlík číslo 924 Cidlina, společnost České dráhy, ze směru Trutnov hlavní nádraží, přijel na kolej číslo 4 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru po odkloněné trase Hradec Králové hlavní nádraží, Nymburk hlavní nádraží, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15:42. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na koleji číslo 3 v
vpravo, nastupujte do motorového rychlíku číslo 1266 společnosti České dráhy ve směru Dvůr Králové nad Labem, Stará Paka, Železný Brod, Turnov a Liberec, pravidelný odjezd 15 hodin 42 minuty. Na koleji číslo 3 vpravo ukončete nástup do motorového rychlíku číslo 1266 společnosti České dráhy ve směru Dvůr Králové nad Labem, Stará Paka, Železný Brod, Turnov a Liberec, pravidelný odjezd 15 hodin 42 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Přejíždí sem, je. Stanice Jaromír. Osobní vlak číslo 6274 společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný příjezd 15 hodin 56 minut, přijel na kolej číslo 4. Vlak zde již ukončí. Prosím, vystupte. Na kolej číslo 4 nastupujte do vlaku číslo 6277 společnosti České dráhy směru Semonice, Černošice, Smiřice, Lochenice, Přesměřice nad Labem a Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 2 minuty. Vážení cestující, na koleji číslo 4 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6277 společnosti České dráhy ve směru Smiřice a Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 2 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Počkat! Oni? Počkej, tak mě připojí. Vážení cestující, na koleji číslo 2 vlevo nastupujte do motorového osobního vlaku číslo 5474 společnosti České dráhy ve směru Jaroměř, zastávka Kuks, Dvůr Králové nad Labem,
a Stará Paka, pravidelný odjezd 16 hodin 23 minuty. Vážení cestující, motorový rychlík číslo 1271 společnosti České dráhy ze směru Liberec přijede na kolej číslo 3 vpravo. Vlak dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží a Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 18 minut. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejí před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 929 Sněžka společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijede na kolej číslo 4 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Skalice, Starkoč, Červený Kostelec, Malé Svatoňovice a Trutnov hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 19 minut. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejí před zastavením vlaku. Na koleji číslo 3 vpravo ukončete nástup do motorového rychlíku číslo 1271 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží a Ježišmarja. Počkej. Fakt to je. Ne, ne, ne. Co se na něj?